Krásný dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dnešního rozhovoru s Věrou Šourkovou, kterou určitě moc dobře znáte. Ahoj, Věro. Ahoj, zdravím. Ty jsi astroložka a numeroložka a už tě diváci měli šanci jednou na obrazovkách u nás vidět. Jak se máš, co se u tebe změnilo? Mám se dobře. Nezměnilo se zaplať pánbu nic. Všechno pokračuje tak, jak má. To rádi slyšíme. Začali bychom s jarní rovnodenností, jestli souhlasíš. Jak to čísla a hvězdy vidí a planety? Jarní rovnodennost je úžasná. Moc se na to těším, protože to je v podstatě začátek astrologického roku. Čili nový rok nám v podstatě začíná toho 20. března. A slunce vstupuje do ohnivého znamení Berana, čili je to období začátku, období startu. Cokoliv, co chceme začít, nastartovat, tak je ideální právě během té rovnodennosti. A samozřejmě i potom. Slunce v Beranu je celý měsíc, takže máme na to čas poměrně dobrý. Je to ideální doba i třeba na detoxikaci, jak emocionální, tak fyzickou. A vlastně tím se připravíme na ten nový rok. Otevřeme si svůj vlastní nový rok. Energie začnou stoupat, i v přírodě samozřejmě všechno začne kvést a také i my lidé bychom měli cítit příliv nové energie a takového nadšení či inspirace. Protože Beran je ohnivé znamení a oheň koresponduje právě s inspirací a s intuicí. A v tento čas právě by se všechny tyto záležitosti měly rozpohybovat. Co speciálního tahle ta konkrétní rovnodennost by nám mohla přinést? Třeba z ohledu toho, jak se budeme cítit, nebo jak se konkrétně může změnit situace, jak u nás osobně v transformačním nějakém procesu, tak i třeba globálně se situací. No já doufám, že se vše bude měnit k lepšímu právě díky té nové čerstvé energii. My lidé bychom měli pocítit právě tu příliv, v podstatě nové energie, i chuť něco nového podnikat, něco nového nastartovat. Pravda je, že skutečně Beran je ohnivé znamení, takže tady nám roste energie, roste nám vášeň, ale i právě v tom negativu by mohla začít růst i trošku agresivita a netrpělivost. Tady bude záležet na tom, jak každý z nás má právě tu svoji mužskou složku zpracovanou, protože Beran je mužské znamení, takže tady závisí na tom, jak jsme schopni pracovat se svojí energií, se svojí vůlí, zda jsme schopni v podstatě ovládat sebe sama. Já se podívám jenom do poznámek. V podstatě Mars vládce Berana bude ještě v tu dobu ve vodnáři, takže tady to je pozitivní, protože to právě přeje nějaké změně schopnosti něco vyměnit, něco nového přivést do života a nastartovat. Dobře, takže když teda přežijeme jarní rovnodennost a otevřeme se novým věcem, co by nás tak mohlo čekat v dubnu, i třeba z pohledu jak astrologie, tak i numerologie? Možná začnu tou numerologií. Duben je čtvrtý měsíc a čtyřka je to číslo, které vlastně koresponduje s fyzickým tělem. Koresponduje se schopností se nějakým způsobem uzemnit. A s tím právě souvisí i znamení víta, do kterého nám slunce vstupuje právě 20. dubna. Do 20. dubna je slunce v Beranu a 20. dubna vstupuje slunce do víta. Čili tady zase otevíráme schopnost pracovat s hmotou, se svým vlastním tělem,
dávat základy určitým věcem. Takže to je práce s tělem, asi práce s hmotou je pro ten duben skvělá. Zajímavé je, že duben začíná novoluní. 1. dubna je novoluní a to je ještě v beranu. A tady, pokud bychom něco nestihli udělat toho 20. března, tak právě toho 1. dubna se na to můžeme vrhnout. To je taky čas nových začátků. Novoluní znamená, že se slunce spojuje s lunou. Obě tato tělesa právě budou v beranu a ještě budou v takovém konjunkci, čili spojí se i s Merkurem a Chironem, což je velmi zajímavé a právě podporuje to i léčení, že Chiron léčí, léčení našeho sebevědomí, léčení identity a celkově to, taková důvěra v sebe sama by mohla nastat. Potom je ještě zajímavý v dubnu úplněk, ten je 16. dubna a to je úplněk ve vahách. A tento úplněk bude mít docela asi zajímavý dopad na naše vztahy, jak partnerské, tak mezilidské. Ten úplněk, nebo obě ta tělesa úplňku, jak slunce, tak luna, se nacházejí v dynamické kvadratuře s Plutem, což znamená, že vlastně celou tu oblast i společenských vztahů, partnerských vztahů je možné transformovat výrazným způsobem, respektive, že je to nutné přímo transformovat, aby jsme nějakým způsobem mohli pokračovat dál. No a ještě pikantní na dubnu je, že během měsíce dubna jsou výjimečně dvě novoluní. Jedno právě je toho 1. dubna v Peranu a druhé je na konci dubna, 30. dubna, a to je nov v Bíku. A tady vlastně se toto novoluní spojuje volněji s Uranem, což je planeta radikální změn. Tak je otázka, co všechno se může dít během této doby. No v Bíku vlastně koresponduje právě s tou materií, i tedy s financemi. Tak uvidíme, co se bude dít na společenské rovině. Ale my sami, každý člověk sám by se mohl připravit na toto novoluní tím, že nějakým způsobem si uvědomí, jak dál chce vlastně spravovat svoje finance i jakým způsobem třeba chce vydělávat finance, protože i v tu dobu mohou přijít nápady, jakými novými cestami v podstatě ty finance a hojnost do života přivést. Myslím, že to bude velmi zajímavý čas. Jinak během toho dubna, právě 11. dubna, vstupuje Merkur, což je planeta komunikace mezilidské, způsobu myšlení do Býka, čili tady se ta mysl hodně koncentruje na praktické záležitosti, právě na záležitosti financí, zabezpečení, i také na záležitosti fyzické, čili léčení fyzického těla. Merkur má celkem příjemné aspekty během toho měsíce. Pouze 24. dubna se zase Merkur setkává se Saturnem právě v dynamické kvadratuře, takže kolem toho 24. dubna by trošku mohl být nějaký blok nebo trošku překážky, co se týče komunikace, ale jinak je to celkem příznivé, taky asi nejlepší den na komunikaci, na vyřizování záležitostí, třeba i na úřadech, je 27. dubna, kdy Merkur v Býku se nachází v harmonickém sextilu s Jupiterem, což bude příjemný den. Jinak ještě na začátku dubna, 5. dubna, vstupuje Venuše, což je planeta lásky, která nám ovládá právě vztahy lásku do vodního znamení ryb, čili tady celá oblast vztahů by se měla tak jako osvěžit novými emocemi, schopností nějakým způsobem odpustit nebo pustit staré záležitosti,
soucítit s druhými lidmi, což bude, myslím, příjemné. No a právě ještě 15. dubna do ryb vstupuje Mars. Mars je planeta, která ovládá naši aktivitu, naši potřebu konat, něco získávat. A v těch rybách jako úplně spokojený není, protože ryby nejsou akční znamení. Ale na druhou stranu právě celkově ta energie, která bude asi hodně silná, taková vášnivá od té jarní rovnodennosti, se tady může trošičku nějakým způsobem zmírňovat. Náročný den, nebo trošku náročnější den, bude asi ten 5. duben, kdy Mars je v dynamické kvadratuře se Saturnem. Teda v konjunkci, pardon, ještě 5. dubna, ještě vodnáři Mars, tak tady se spojuje se Saturnem. A tady je otázka zase, co se bude dít na té celospolečenské rovině, ale co se týče osobní roviny, tak bychom to mohli použít, tuhle energii na nějaké budování něčeho, čemu se budeme chtít budovat nebo věnovat právě v budoucnosti. Chápu to tedy správně, že jarní rovnodenností se nám otevřou nové možnosti a pokud budeme chtít, tak můžeme začít i nový život a v dubnu se to ano. bude ukotvovat a propisovat do hmoty? Pochopila jsem to správně? Přesně. Naprosto přesně, krásně řečeno, lépe bych to neřekla. Co se týče nějakých vyostřených konfliktů nebo naopak nějakého smíření, budou nám planety a hvězdy přát nebo ten ohnivý beran by to mohl ještě více rozdmíchat? Jak ty to vidíš? Toť otázka. Tady v podstatě nerada předpovídám, co se může stát, protože závisí to na mnoha faktorech. Ale co se týče právě ještě měsíce dubna, tak ten trošku bude náročnější v tomto směru. Takže zřejmě se bude řešit určité věci, se budou řešit. Ale neřekla bych, že skrze válečné konflikty se to bude řešit spíše už na nějaké té diplomatičtější rovině. Takže to doufám. Kéžby. Přesuneme se pomalu na květen. Co tam vidíš v květnu? Máš tam pro nás nějaké dobré zprávy? Tak říká se máj lásky čas. Květen je krásný, krásný měsíc. 21. května právě se slunce přesouvá z toho býka do znamení blíženců, což je čas, kdy je potřeba více komunikovat, více se propojovat s ostatními lidmi, setkávat se s nimi na krátkých cestách. Jinak 16. května je úplněk ve štíru. Bude to hodně silný už úplněk, takový transformační výrazným způsobem. Ten úplněk se harmonicky propojuje s konjunkcí Mars-Neptun v rybách. To by nám mohlo pomoci právě nějakým způsobem se posunout intuitivně, pochopit určité věci, uvědomit si souvislosti širší. A potom ještě ten úplněk, čili jak slunce, tak luna jsou v dynamickém kvadratuře se Saturnem ve vodnáři. A tady vlastně by se mohly z podvědomí vynořit různé strachy a obavy. A právě díky tomu štířímu úplňku bychom mohli tyto strachy nějakým způsobem přetavit, vyléčit, přetransformovat, abychom se zbytečně nebáli něčeho, co třeba ani nenastane, protože my lidé máme tendenci se dopředu už obávat věcí, které třeba nakonec vůbec nenastanou. A právě čím více zpracujeme podvědomé strachy a obavy, čím více je pustíme, tak tím zaprvé snáze se nám bude žít, ale myslím si, že to hodně ovlivní i to celospolečenské dění. A co říkáš na
na květen, na pětku z pohledu numerologie? To je hezký. Pětka je akční číslo, je to číslo, které právě rozpohybovává taky určité věci, je to číslo vášnivé a číslo, které přeje změnám. Čili klidně tady můžeme opět si nějakým způsobem naservírovat to, co chceme změnit a pracovat na tom. Jinak právě v květnu, 2. května, na začátku května, se Venuše, která ovládá právě oblast vztahů a lásky, dostává pro změnu do Berana, do ohnivého Berana. Bude tam do 28. května, takže tuto dobu můžeme využít právě k nějaké nastartování třeba nové lásky nebo nové etapy vztahu. Je to takové období nadšení. A potom toho 28. května, kdy Venuše vstupuje do Víka, tak tam ty veškeré vztahy, naše vazby, jak partnerské, tak třeba přátelské, můžeme stabilizovat a ukotvovat. 25. května se pak Mars dostává taky do Berana, což je doma, to je jeho domácí znamení, takže tady opět energie bude stoupat, my budeme takový akčnější, aktivnější a budeme také bojovnější. Tak uvidíme, co s tou energií uděláme všichni. Jinak 11. května Jupiter, který je v rybách, do této doby vstupuje do Berana, bude tam pár měsíců do podzimu a Jupiter celkově vládne tomuto roku 2022, kdy tady se energie bude měnit. Zase opět dostaneme nový impuls nebo možnost dostat nový impuls do našeho života. Něco začít nového, postavit se za sebe sama, protože Beran je individualista, takže tady bude taková jako touha, potřeba být sami sebou, žít si život podle svého, což si myslím, že bude zajímavé období. Jinak teď jsem si uvědomila, že ještě co se týče dubna, tak jsem tam nezmínila jeden takový důležitý aspekt, který se v dubnu odehraje. Bude to někdy 11. 12. dubna, kdy vlastně Jupiter, který bude v tu dobu ještě v rybách, on se pak zase zpátky na konci roku dostane do ryb, se spojí s Neptunem v rybách. Což bude velmi zajímavý okamžik. Samozřejmě to není funkční jenom ten den, ono to většinou ovlivňuje tyhle výrazné aspekty takřka celý měsíc. A právě když se Jupiter potkává s Neptunem, tak to může být velmi zajímavý impuls na duchovní rovině. Je to takové jako duchovní obrození, můžeme pocítit třeba i pomoc takzvaně z vyšších sfér, můžeme se naladit na tyto vysoké boží sféry, nebo respektive, když budeme chtít právě cokoliv ve svém životě změnit, nebo zlepšit svůj život, tak to můžeme udělat právě to, že se no, právě toto skrze toto naladění se na vyšší sféry a důvěru právě v tu určitou boží ochranu. Zeptám se asi úplně amatérsky, ale někteří vzdělanější diváci v astrologii mi to prominou. Prosím tě, čeho je Neptun planeta? Když se Jupiter je planeta lásky? Jestli jsem to tak ne, správně Jupiter, Jupiter je planeta štěstí. Říká se mu planeta štěstí. Je to takový optimista, který nám přináší dary a hojnost. A Neptun je vládce ryb a to je planeta, která ovládá vlastně právě ty duchovní sféry, soucit, odpuštění. Na druhou stranu také určité iluze mohou přijít do hry, určité iluze, klam. A tady právě bude záležet na tom, jak dalece budeme schopni se naladit na svoji intuici, abychom rozeznali právě tu pravdu od toho klamu. Takže celý ten duben bude ideální, když právě budeme vědomě pracovat se svou intuicí a budeme se napojovat na ní.
Takže si říkal 11. 12. dubna, už by konečně mohla přijít ta dlouho očekávaná milost z hůry. Může to být samozřejmě předtím i potom. Není to jenom fixované na to jedno datum. Tak těším se na to. Taky se moc těšíme. Říkali jsme spíš takové jako pozitivní výklady. Máš tam nějakého strašáka, na co bychom si opravdu, ale opravdu měli dát pozor, jak v dubnu, tak i v květnu? No tak samozřejmě jsou tady náročnější aspekty, ale já nerada něco, nebo nerada nazývám věci, jako že to je nebezpečí. Ono to příliš vyvolává v lidech strach. A dnes bohužel lidi jsou zahlceni strachem, protože jsou samozřejmě díky situaci, která panuje, nastavení na to, že nějakým způsobem ohrožení. Takže ještě přiživovat tady toto pole energetické bych nechtěla. Já si naopak myslím, že čím více se každý z nás bude spolíhat na tu vyšší ochranu a bude se spolíhat na to, že on sám je velmi silná bytost, tak se můžeme přenést přes toto období celkem v pořádku a dobře naladění. Že čím více bude lidí, kteří budou i přes všechno, co se děje, pozitivní, kteří budou důvěřovat právě v to, že ty procesy jdou přesně takovým způsobem, jako, jaký mají jít, tak se celá situace může vyřešit velmi dobře. Ale třeba takový náročnější období může být v dubnu, teď se na to kouknu, právě u ten začátek dubna, kolem toho 5. dubna, když se Mars potkává se Saturnem. A tady třeba na té praktické rovině bychom měli být opatrní, třeba co se týče, když budeme pracovat s nějakými ostrými předměty, nebo celkově na sebe být opatrný a nepříliš se hnát do nějakých riskantních situací. No a potom v květnu, kolem toho 16. května, když bude úplněk, tak tady bychom měli být taky opatrní na sebe a spíš se stáhnout, pokud to bude možné, tak se stáhnout do nějakého soukromého prostoru a tam vlastně se naladit na ty vnitřní transformační procesy. Tak, pak tady bychom ještě mohli mít ještě 27. května se nám tady slunce dynamicky propojuje s Plutem, ale to je v podstatě záležitost, která se opakuje teď, když je Pluto v tom znamení, jaké je, se opakuje pravidelně celkem. Takže také spíš bychom se měli zaměřit na odblokování nějakých vnitřních obav nebo spíš se naladit na vlastní sílu, spoléhat se na vlastní sílu a důvěřovat jí. Jiru, my ti moc děkujeme za poselství i za predikci a budeme se těšit v dalším díle na červen a na slunovrat. Těším se, taky děkuji moc a mějte krásný čas.